bar avec ta chiche. Vas-y, accroche-toi de la théo. Já nevím. No, chceš jí syna, když mi pikneš, já se vemu šet, co třeba. Šena. Chceš šena? No, chci to nějakýho tanka, no. No, tak vole, buď to šena, anebo na susa, no. A demonstration of superior judgment. Nevím, hlavně ne ten Summer, ten je hovný. A kolite. To se nelíbí tam ten s tou palmou. Já si nebudu trénovat vlečka, že jo. To je kundovina už. Můžu ušit. Ty vole, já doufám, že ten plic aspoň něco chytne. Máš pěkný skin. Pani, nevím, že máš takovej, ty vole. Tak, tam jsem taky neměl. Ještě mám jeden. Ještě mám jeden. Já vím, toho modrýho máš. Toho vím. Volipír je brod, jo. Je to brodový obrázek, ne? No. Co? Počkej. Ty se zase ve víš, že máš na ty čerky. No. Tak ti do píče, já tady nebudu zítra ty vole. Že vole, bude prostě, že já když typu na to, že tam nikdo nesmí, že jí tam nezabije. Já nesmím jít do čátku, že to bude. Stačí prostě být v plitku špička, vole. Tak ty už teď bude nechce, jo. Já to si do tým plitku přesně. On si na zpátky přestrapil. Má divnou ruku ten šet, ty vole. To zápěstí, vole, teda předloktí. Píču, vole, co to je, vole, loket, vole. Ty vole. Vole, jaký se neskáky, ty vole, do píči. Ale jako se, vyhnu se nějakýho, když se úplně v píči nějaký, ty vole, vlastně. Jo, no, ty vejš, postav na ty vole, ty jde v týdnu, jo, tak mi to vojíčka, jo. To zbýš 4 dál úplně hovno, jo. Já mám modrou a pak jdu na hodu, červenou. Tak mi nefuj tu červenou. Neboj se nic. Extend your senses.
I'm on my way. Hitting me is like boxing with shadows. And this is meaningless. Hitting me is like boxing with shadows. 30 seconds until minions. Hitting me is like boxing with shadows. There is no impairment against a smile. Master yourself. Minions have spawned. For a moment I thought I will atone. For a moment I thought I'd broken your sweat. I wanna live again, I wanna live again. For my next back, we do what we must. Lying is like 95% of what I do. Master yourself, master the enemy. Nice push. Oder?
vai ještě počkat, až zaběhne tím ještě. Že on tě pak takhle nahytul a bylo mi to nahytul. Waste not a minute. Ten, to je takhle, no. Ne, piči, ale já si myslím. Out of base. Quiet steps. Senses. We do what we must. Quiet steps. We do what we must. Then I'll see you up. Find yourself. Let's see, Charmin, I'll put it. Fuzzy. Nevím, jestli jsi se čekal na tvojí myš, jo. No nemusel. Nemusel. Jdem to. Čemu asi se musí vystupat do anusu? My jsme jedině napsal nic, jo. Ne, protože jsem si učil na jednoho bose a vrátil si mu dole, jestli tam zpátky svojí sračky. To byla, vole? Jo, nebyla. Ty, uklidni se. To je moje myš, vole. Já ti máš být na vesnici asi. Co, ty hraješ na mým notebooku, vole. Já ti se trávám na kejnici. Já ti se
Já jsem nechtěl, aby se to no. A ty jsi tam šel rychle, takže pohodíš. To nás nepočal, když jsem tam pak třeba tak hlubá, vole. No, no, co nám děláš? Co nám dělám za ty tý, jo? Nějak si zprovozní tu svůj klavesnici, protože mě okamžitě přijde, že jsi děláš svůj klavesnici. Nevím, prostě mě vykouřila svině. Ale ten flash, ty píčo. Já jsem neviděl. Já jsem se ženě vyhoký, víš, tak jsem se vlastně plešil na brusenu. A Šivana už se naučila proti mě hrát, vole. Master yourself, master the enemy. Waste not a minute. Tak to máš už nesadit. Extend your senses.
destroyed a turret. I will atone. Ты моя на борту. На планка то граю, просто ты пичо. Вот значит там его. Extend your senses. Quiet steps. Mm-hmm. Also base. Master yourself. Master the enemy. Waste not a minute. Rampage. Až tak. Ne, pojď. Vlastu pičole. Vole, já se na ně nedostal, já jsem Find your center. Thank you.
Peach até burro. We do what we must. Quiet steps. Find your center. Master yourself, master the enemy. Your turret has been destroyed. Hola, další hodina. Dám se do piči, tady vlastně přijde Rengarabu v prdeli. Bych zase na to. Tak to je čurá, kámo. Find your son has been slain. Their heartbeats. Extend your senses. Ten mají strašně tanky, ty vole. Quiet steps.
Waste not a minute. Where am I needed? Master yourself. Eu vou estar vendo a epicha, We do what we must. An ally has been slain. Your team has destroyed an enemy. Extend your senses. Já bych chtěl do vyšívané kámo jinak. Jako kdybych se na té portu vyšel, tam pušu direkta. Strike firmly. Never mind. Já právě jsem nechci jít takový na tu Shyvanu, ty vole. Tak ne, já jsem chtěl escape. Tak by tě zabila i Shyvana, jo. Jdu pušovat top, jo. We do what we must. Je frajerka. Kdo? Ne, debil, to je frajerka. Nečka, ale to An enemy has been slain. We do what we must.
Nice game. Victory!